kličku na hlavičku. Blbečka za sebe. Revoluci. Ať si dělají disidenti. Jsou věci, na kterých se prostě shodneme. Pokud se neshodneme, tak oni prostě nejsou lidi. 17. listopad žene studenty národní třídou. Komunistka nám chce pomáhat. Nezištně. Koho myslíš, že ty zajímáš? Muzika! Slečno, dáte si kávičku, limonádičku, pilinko, pane, vy, pojďte! A tančíme! Ano, a tančíme! Pivo! Limo! Cokoliv! Já to dneska platím! Jednání představitelů rozhodujících politických sil o řešení současné politické krize. Václav Havel. Diváci hrají. Petr Pinhart. Herci. Saša Vondra. Prosil bych vás, abyste se drželi také scénických poznámek. Tak já nezačnu, musím přestat, jde tady se mnou, i když jsem si to nevybíral, aby bylo mezi námi jasno. Já garantuju, že se musíme určitě shodnout. To je málo? Můžeme se sejít zítra, pozítří, po pozítří. Končím jednání, děkuju. Měla by to být vláda národního porozumění. ČTK, Ivan Kytka.